V dnešním videu uvidíte hru, kterou chtěl vidět úplně každý od chvíle, co přidali Mega City. Byla asi 9. zóna a ve hře bylo naživu víc než 50 lidí. Mimochodem, byly to Zero Buildy, byly to první Zero Build turnaje, bylo to semifinále, my jsme byli na nějakém 50. místě, postoupili jsme do finále, tam se nám bohužel nedařilo, ale rozhodně tohle video dokoukejte až do konce, protože ta hra byla neskutečná. Bylo to podruhý v životě, co jsem zažil Storm Surge v Zero Buildech a máte se opravdu na co těšit. Dejte like, odběr pro více takového content. A jestli mě chcete podpořit, můj kód je Alkan podtržítko, anebo klikněte na první odkaz dole pod videem alkan.shop. Díky za podporu a jdem se do toho pustit. Tři, dva, jedna, pojď. Jo, já jdu na ně. Střílejte toho třetího. Knock. Jo, mám místo dohromady. Okej. Okay. Jo, vidím ho. Cracklej. Nice. Mají mnoha jo. Opak low. Nice. Jedou, jak jsme byli my. Jo. Cracklej. 30 white. Druhý ještě naproti. 30. Tyba, jako je tady solo. Tam už to úplně vzadu. Ale letí. 30, 80 crack. 30, knock, tamhle. Nice. Jdeme. Tam jít, nebo? Tyjo, nevím, no. Ne, on utíká, je dead. Okay, máš finish? Jo, no, je dead, je dead. Tam jsou dva týmy. Před náma už. Jo, vidím. Crack? Čiže to nevidím vůbec. Ještě vpravo. Jdem na ten barák, jdem ho zabít. Má jeden život a je sám tady. Budu mohl zkratit. 80, dostal crack. Knock. Nice. Pěkně. Finishu. A ještě tady na tom kopci. Na kopci. Nice, a pod náma. Crack. Dead. Za náma. Tam mi teďko pumpu barve, jo? Okej. Okay. Buďte za stromama. Krýjte se. Je dead někdo. Nějaký. Tady někdo není. Tady si myslím. Tady jsou hrozně fokum, tady nemůžou na nás být barve, to úplně zničíme. Oh, nice, tam už to tak. Jo, tady, jo, tady to pak bude dobrý. Ten. 4 týmy. A 8 lidí. A tam letí? No jo. Pojďte si čtyři týmy. 30. Takhle. Nice. Ne, on zabil někdo z té vodě. A tady typek? Jo, vlevo. 30 dostal. Můžeme jako zničit ty stromy. Máme náboje? Já mám 100. 60 crack light, tam je 150. Crack. Nice. A ještě tam je jeden, má tam teammate. Jsem tam. A se tam pojďme, no. Jo, my stejně sem půjdem potom. Pojďte se asi. Jo, mám finish. Tady musíme jeden, ale. Jo, půjdem na tu budku, Jo, křoví. Krví, jedno AP. Dead. Okay, nice. Ve zóně se fajtěj, ty vado. Crack. Dead. GG, dejte like a jdem dál. Sefi, děkuji ti za 20 korun. Price pool, nevím popravdě, jaký bude price pool. Jo, je, vím, za ven máš $100. Takže teď už bychom měli $100, ale je to semifinále a ne finále. Kyšuje se až ve finále. Jo, no, to se zadu, Jo, dozad. Mezi stromy? Mezi baráky, teda mezi horizonty. Jo, tady, mezi teď. Okej. OK, vidím mě. No, až je další tým. No, tady jsou další na tom kopci. OK, já jsem tady, no. Ty vole, oni půjdou na mě. Oni mě viděli. Oni vidí, no. Pytle. Oni pušujou. Fakt? Já jsem high, jo. Má jeden život. Mí zavesávat. Já se tam nedostanu. Běžím pomoct? 300 metrů. Dát jeden. Dostal. Krek, mám málo. Jedno HP na mě, ta aura. Dead. Nice. Já se plazím pryč. Crack, má jeden život. Oh, škoda. Ty vole. A je solo? Jo, je solo už, no, resuje. On je hází pryč, on neresuje. Jo, neresuje, furt neresuje. Dává se big, dal bubble. Hodil bubble a má resuje bubble. Spočítáš? 8, 7, 6, 5, 4, 3, kde je? 2. Nice. Lidi, to byl bait. Dobrý, jsem v klidu. Když tak půjdu do zóny. Jo, já myslím, že to je. Já zdrám do zóny. Jo. V tom baráku. Jo. Pod tam peky? A oni jim pod splasha. 120. On má kinetic blade. Proč přebíjí? Ta moje zbraň přebíjela. Jde. Tady. Přede mnou. Utíká. Mohl bych jít zavolat někdo jiný? Ne, zatím. Knock. Nice. To jsou asi taky Češi, chudáci. Jsou tady ještě. Zatím na střechu.
jsem dead. Dva flyere. Nice. Nevidím ho, nevidím vůbec, kde jsou. No. Nahoru, nahoru, nahoru. Mají bumpy, jo, mytický. Nice. Pojďte mi splash, jestli máte. Já jsem splash a resnu, kámo. Pojďte resnu, pojďte resnu, to zkusíme. Jdeš tak pustím, jo, jdeš tak pustím. Jo, jo, jo. Dobrý. Za dva. Za 20. Jedno HP. Nice. Nice. A rychle obsazovat, rychle obsazovat. Mytiku, kdybyste chtěli, no. Teď jsme vyhráli hru. Letí někdo, letí. Jedno horoči, jedno brak. Ty co letí, ty co letí, jo? 38, 876, 38 do bílej. Teď má jeden hit, jeden hit. Nice. Tři po nás. Jo, pozor. Hážu. Jeden. Musel jsem si to. Jo. On já zkušel, kámo. 130, jo, já se dám ten. Sorry. 12, 12. A, 12. 170, crack light. Knock. Nice, jeden dead. 12. Crack light. Mám malo. No. Nice. Hážu, jo? Jo, jo, dobrý bubble, dobrý bubble. Jak bláze, dobrý bubble ty, jo. Oni na nás budou lítat, kámo. Ze zhora, já bych nešel nahoru. Tak do toho chceme vylatit? Můžem, můžem, můžem. A ve vodě. 72, ten poslední. Poslední. Crack. 40 do bílej, má jedno, má jedno, má jedno. Jdem nahoru teda. Teď ti další, jo, by the way. Jo, slyším, slyším. Ten poslední, na motorce. 38. Crack. Jdem nahoru, pojďte nahoru, pojďte nahoru. OK, OK, OK. Nemohu high úplně. Proč tady jedno kraje, já se finishnu, jo? Jsou tam, jsou tam, jsou tady někde. Mně. Dostal crack. Dobrý, já bych čuval, já bych čuval. Jo, jo, jo. Ty? Hej, ty se hlady můžeme střílat? Nemám nějaký díly? Ne, jenom splash, jenom ten. Pojďte ještě trochu. Impuls. Bacha, jak nám nejdou. Jdou nám, ne? Ne, nevypadá ne. Tím. Mají lepší díly. Ať vidíme. Hážu to, bubble. Sorry, sorry, hážu bubble, ať nedostanu. Jo. 27. Na tý lodi, jo, pozor, pozor ta loď, ta loď. Jo, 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 budem tady. Pozor, tam, když tam jdou. Tady, tak jo, vedu. Za 50. Na 50 zónu, crack. Co ty pod náma? 50 zónu. Tady zpravo ty zelený, kámo, zase tam jsou, jo? Pozor, píkou na nás, jo, jo. Tady. Musíme jít, musíme jít, no, doprava, doprava. Já tam bubble však, jo? Jo. Pojďte k sebe. Můžu mít tady zatím? Zapekím, jdu zapekím, jdu zapekím dolů. Vemu, jít si tam fajtěj, ale. Jo, jo. To 30, 70. Tam si ještě ten. Jeden je hodně low, kámo. Já jsem na jednoho dokonce. Pojďte tady pomoct. Tam je na ty, za 111 zůstal, tady. Přijďte vaj. 150, 150 jeden. Pojďte včel, čel. Nejsou za náma? Já v tom lexovým nevidím. Mám asi nejlepší spot. A zóna jde sem, jo? Potom na to solo, oni tady už jim to bejt. Končí, už jim to končí. Jsou zatím. Běží jeden, běží zprava už, jen rotoval. Jsou tady, jsou tady. Je tady. Já to rozvíkám, mám hlad. Crack. Za 170 jeden. Mně. Ten nám splashe. No, já jsem to hodil. Vidím ho, vidím do solo, tady vlevo. Za 100. Nice. Nice. A kde je to poslední? Na bubble, jo. Jo, nahoře, za náma. 50. Za 50? Fire, fire. GG. Já to možná nepřežiju. No, já jsem dead, no. Tak já ho zvednu ještě. Já mám ten sickness, takže jako já jsem asi... Úplně? No je taky. No, tady byli kůžci, kámo. Tak hraj na sebe. Myslíš? Že? Jo, no, dámaky. Nevadí, nevadí. Na střeše jeden tým, jo, letím na tu střechu. A se spadli. Tak ne, neletím. Ne, jdu dolů, dolů je to? Já jdu dolů, no. Ty b***, tak nic no. Jsem dostal triple pump. Máš se na střeši, je tam i solo, pojď. Jo, ale jdu na to solo. To nech utíká. Ale? To 120, OK. Ten je ten za 120 dostal, spadl dolů, spadl dolů. Nice. To je blok. Dodělej. Nice. Nice. Leave. Tady. Napadu. Já dám pryč. Za 120, 150. Co? Jedno napad. Ten nahoře, ten nahoře. 50. Za 65. Jsou dva týmy. Jo, dva týmy. 60. Crack. Stok. Nice.
Finisher. A je tam za ní, je u něj. Vidím jí. Já nemůžu, já mám. On utíká na silnici jeden. Crack, já jdu po tom jednom, který má crack, jo? Tak jo, tak jo. Já si pěknu tady. Já jsem myslel, že no? Tady byla ještě... Ne, bylo z toho, no. Jako bar, já pěknu. Jo, já si dám to. A není to? Dead na zónu, na mě. Já musím pomoct, tam ne. Dobrý, jsem v podě. Jo, vidíme, oni jsou tím šutrem, já jdu kontačit. Já roztabu. 27, 1. 27, 50, crack, vpravo. A ty, já nevidím. U mě? Ne. Jo, je tam. Tady tam. 28. Crack, 86. Jo, jdu. 160, 190. Nebo tady 190, tam na něj bych šel, 190. Ok, letím. Tady nemusí být ten borec. Jo, možná healuje v tom trezoru. U mě. Nice. Na, já ti, pojď ke mně. 3. To je dokřový tady. Jo, tam na sek. Dobrý. Ne. Nejsem. Dávám pizzu, jo, hodím hned. Oni jdou pryč. Jo, tady jsme v chillu. Kámo, 50 lidí v Megacity! Tahle hra je insane. Na to jsem se těšil, na tady ty hry. Letěj. Za kamenem, ničej kámen. Žem? Nevadí, on se hodil ten bubble. To je solo, čili. Jo, viděl jsem jenom jedno. On možná skočí, tady bude. 30, 65. Nice. Ne. Na to pozor. Hele, rotate. Kámo, to bude boží. Já bych šel co nejrychlejš někam. Prostě si piknout jednu místnost, jo, když tam půjdou, tak je zabijem. A co tady ten house, když tam byl solo? Tam byl ten Travis, tam byl ten Travis. No právě, ale vypadalo, že je solo, ne? Tady. Ne, vzal jsi mi to? Tak chceme tam jít, rychle. Ale jo, tak jo. Přestaj to? Tak jo, a potom klidně, jo. Jdem. Zapni shift, však. Tenhle level bych měl. Jo. Bacha tady není, jo? Bacha na to. Bacha na tohle. Je tady, je zatím! Tak to nebyl Travis. Mytická, jestli chcete. Ta bude dobrá do baráku. Až mám. Okej. Až tady budou v tom okně. Jo. Oni chodí tady jakoby, takhle. Koukám! Sorry. No klej, nebo? Ne, krek. To nejde. Nice. Máme jeden bubble? Já mám jeden, no. Já mám dva bubble. Takže nice. Tohle je insane, kámo. Tak tady ta hra bude ve finále každá. Dupe nám panáku, nedupe? Jo. Nebo u nás jakoby nedupou, ale budou u nás. Spriolit vrč. Tady naproti! 180! Nechcem! Ne, asi ne. Je velké, hodně lidí, kámo. Tak jo, kašlem na to. Jakoby... Zabijej se. Oni tam mají za dveře, když tak potom, když se noknou, tak můžem. Oni to, jim to bude končit, ej. Zničit, ej to. Další zóna je na to Bčko, jo? No, tam je, jo, tam je nahoře, vidím ho. Tady, u té zepány jsou dva, minimálně. Pojď to zničit, my nebudeme střílet všichni takhle, přes to. Jo, je tam. 36. Tam se patí. Teďka dopad. Kamo. Vyjel nahoru, ne? Nebo? Nejdem dotovat. No, ty 44 lidí, to je cool. Máme 4000 ebuff, jsme damage. Potom nebudu tam chodit. Jo, vidím. Už dal beam? 106. 40. Crack 43 do bílejch. Já jsem na ten level. Tady. Co o tom nejde vidíš? Jde, jsem tu. Stavím bůl. To je dobrý, všude. Close u nás, běhaj. Myslím, že se zdí, jakoby? Tady jsou. Tamhle. 90. Nice. To dělám. Nice. Tady zvizelň, tady. V tom, křoví. 30. 70. 14. Krakaj. Tamhle, naproti. Nejdem k němu do bablu, to je solo, jdem na něj. Kde si pade, jdem? U mě. Což tady s náma? Du. Tady, u mě. To tady tři. Jo, ula. Prosta čtyři. No. Dám, to šest. Dead, hážu barel. Teda, no, to je jedno. Bacha padama? Jo, padama. Jsem tady hodil další bubble, když tak. Jo. Až končí. Už nemám bubble. Pode mnou je bubble. Máme ještě dva bubble, já jdu pro bubble jeden. Musíme jít do zóny, jo, pojďte. Jde.
možná se nejdřív rozhodnu. Ahoj, hážu si tady, jo, tady bubble. Tady ti pečku, krek. Ty varu, to je 20 lidí, to... Tady máte bubble na mě. Zase hned tři, trio. Nevadí, nevadí, pohoda, pohoda, pohoda. Jsme na tom výborně. Hej, to byla insane. To je super, to je super, to je super. Nice, výborně. Nice, nice, nice. A jdeš. Můžeš svapnout katanu, jakoby, ale musíš ji vyhodit. Nice, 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 já to budu spektit ještě chvíli. Oh, tahle hra byla neskutečná. Kama se nás, vole, vám pampu do prčic. Tam je ty kumpé strong, jak vlázen takhle. Kámo, to bylo kolik? 50 lidí v 8-9 zóně? Je, 42, no, něco takový, ano. Ty lidi jsou naživu, chápeš, tři. Myslím, že jsme pohoda, ale co chtěl. Kámo, to bylo super! Kámo, já ti říkám, že já kdybych měl ten perk, že jsem mi resetne kata na ten dash, tak za já jsem to vyhrál. Jo, já jsem dal tak 4 kila, měl jsem vždycky jenom jeden dash, prostě. Ty moji jsme tři, aby to vyhrál tyhle ty abody. Wow! To bylo super, OK, OK. Nice, GG. GG, přátelé, dejte like a boom, první odkaz pod videem, streamem a jdeme do finále. Postoupili jsme 100%.